Ahoj, nedávno jsem vám natočila video, ve kterém jsem vám ukázala moji aktuální péči o pleť. Pokud vám to video uniklo, dala jsem vám dolů do infa odkaz. A dnes je na řadě tělová kosmetika, takže pokud vás zajímá, jaké produkty používám, tak se dívejte dále. Zrovna tak, jako u mé péče o pleť, používám zásadně jedině kosmetiku, která nebyla testovaná na zvířatech a používám také jedině produkty, které jsou vhodné i pro vegány. Nejprve se podíváme na hygienu a já osobně raději používám mýdla než sprchové gely. To je jedna věc, kterou jsem si oblíbila už před lety a mé nejoblíbenější mýdlo je Rockstar od Lush. Je to velice krásná vůně. Taková svěží, lehce nasládlá, možná i tak trošku exotická. Je to vůně, kterou bych spíše označila jako vůni, která podle mého názoru osloví spíše ženy, ale k mému překvapení si tuto vůni oblíbil i Jack, takže toto mýdlo používáme oba. A někdy, když máme chuť použít nějaký sprchový gel, tak kupuji sprchové gely od Trickle Moon. Občas koupím nějakou tu limitovanou edici, ale toto je zrovna jejich stálice Ginger Morning. Je to sprchový gel, který voní extrémně svěže. A já trénuju ráno a ráno se sprchuju a tohle je vůně, která mě vždy probudí a je velice příjemná, takže to je věc, kterou velice často kupujeme. Dříve jsem moc ráda používala vanilkový a kokosový sprchový gel od Trickle Moon a také jsem si moc oblíbila jejich skořicový a byla jsem docela smutná, že už je neměli v sortimentu a jsem velice zvědavá, jakou limitovanou edici připraví na letošní podzim a zimu. A takže to byla hygiena. Jako další produkt, který používám, mám tady tělové mléko od Alverde s kakaem a s ibiškem. Je to tělové mléko, které je vhodné také pro suchou pleť, což je u mě aktuální. A moc se mi líbí, že vyživuje, ale přesto se celkem rychle vsákne a nezanechává mastný film, což je také pro mě velmi důležité, protože dělám tanec na tyči. A kdybych používala nějaké produkty, které zanechají takový ten film, tak bych na té tyči moc klouzala. Ta vůně mě dost překvapila, protože já osobně vůbec nemám ráda kosmetiku, která voní buď po kakaé, anebo po kávě, ale ta kakaová vůně je tady taková decentní a jde skoro i směrem do květinové vůně. To je možná to kombinací s tím ibiškem a celkově ta vůně není nějak extra intenzivní, je taková lehká a moc jsem si toto tělové mléko oblíbila a už jsem u něho zůstala. Pravidelně si dělám pedikúru, řekla bych tak jednou do měsíce, někdy i častěji, obzvláště v létě, protože ráda chodím bosa a pak se mi dělají kopítka. Na to používám tuto koupel, je od Bali, absolutně cenově dostupná a jsem s tím produktem spokojená, už si ho kupuju několik let. Denně používám potom krém na nohy a to je tento od Alverde s limetkou a s echinaceou. Jsem s ním velice spokojená a už jsem si ho také několikrát dokoupila. A potom tady mám ledový gel, který používám v létě, protože mě v létě dost často natýkají nohy a tento produkt nanáším na chodidla a potom na nohy až ke koleni. Pak tady mám deodoranty, dost často používám pevný deodorant od Lush, jmenuje se Aromaco, zase sympatická věc, prodává se bez obalu, ale řekla bych, že to není vůně, která by mě oslovovala každodenně a proto ho prostřídávám s různými deodoranty ve spreji. Mé nejoblíbenější deodoranty ve spreji jsou od Bali, používám někdy i různé limitované edice, důležité je, aby byly vhodné pro vegány a aby neobsahovaly hliník. Přímému sluníčku se podle možnosti vyhýbám. Samozřejmě existují situace, kdy to nejde, ale když jsem třeba doma na zahradě, tak si nikdy nesedám na sluníčko nebo nelehám a jsem vždy ve stínu. A nepoužívám žádné speciální produkty jako ochranu proti UV záření. A prakticky nejčastěji používám úplně jednoduše kokosový olej. Toto je například kokosový olej z DMK. Před několika dny jsem zrovna sekala trávu a namazala jsem se jenom tímto olejem. A jak už jsem řekla, pobyt na sluníčku redukuji na absolutní minimum a opravdu jenom na tu dobu, kdy to jinak nejde. A pak tady mám další produkt, který používám jako ochranu proti slunci. A je to produkt, který pomáhá tělu si vytvořit více melaninu a tím pádem přirozenou ochranu proti slunečnímu záření od značky BioEmsam, jmenuje se Say May. Je to s řešetlákem a s olivovým olejem. A je to extrémně drahá záležitost, takže s tímto produktem zacházím skutečně šetrně a spíše sahám po tom kokosovém oleji. A když třeba vím, že někam půjdeme s Herkulou na procházku a vím, že tam je dost velká část cesty právě na sluníčku, tak používám tento produkt. A pak už tady mám jenom jeden produkt, je to mast na tetování, kterou jsem se za poslední léta velmi oblíbila a jsem s ní extrémně spokojená a nepoužívám už vůbec nic jiného. Je to od značky Pegasus.
Kupuji normálně běžně v lékárně, ale viděla jsem, že se dá sehnat někde i online. Takhle vypadá ta druhá strana toho balení. A mám s ní extrémně dobré zkušenosti, obzvláště třeba zrovna na těch tetování na mých rukách. A vůbec u tetování to dělám momentálně tak, myslím si, že nějak ty první 2 dny na to nedávám vůbec nic, potom používám tuto mast a jakmile se povrch zahojí, tak intenzivně mažu právě kokosovým olejem, protože jsem zjistila, že vždy po tetování bývá kůže dost suchá a ten kokosový olej mi tu pleť mnohem rychleji zvláční než jakýkoliv jiný produkt. Jednu věc tady ještě mám, ocelové holítko, které nahradilo mé dřívější umělohmotné žiletky, tím pádem jsem zredukovala odpad. A řekla bych, že je to dlouhodobě i mnohem levnější, než si neustále kupovat jednorázová holítka. A jak už jsem řekla, je to úžasná věc, jak zredukovat odpad. Absolutně doporučuju, dám vám do info pod videem odkaz, kde jsem toto holítko koupila. Funguje tak, že se jednoduše ta nožička nebo to držátko odšroubuje, pak se takhle dá rozdělit a vlastně ve prostřed máte jednoduše žiletku, kterou si snadno můžete dokoupit. A ty žiletky jsou kvalitativně mnohem lepší než ty žiletky, které bývají právě i v těch jednorázových holítkách. Já tam mívám tu žiletku minimálně 1 měsíc, někdy i 2 měsíce, obzvláště v zimě, protože v zimě si nohy tak často neholím jako v létě. Rozhodně doporučuju. A na závěr ještě 2 věci, které jsou pro mě absolutní nezbytnost, co se týče péče o vlastní tělo. Jednak v létě si velmi ráda vařím tento bylinkový čaj, nechám ho vždy vychladnout a různě naporcovaný ho piju, obzvláště v takových těch obrovských vedrech. Jmenuje se Venenfit, kupuju si ho v DMku. Ono je to dost drahá záležitost, já mám za to, že stojí něco přes 5 eur, ale rozhodně mi uleví, obzvláště v té době, kdy jsou taková ta extrémní vedra, kdy nohy nejvíce natékají, jsem si všimla, že mi to dost pomáhá, takže rozhodně mohu doporučit. A poslední věc, pro mě absolutně zásadní věc, co se týče péče o tělo, pravidelný sport. Já se moc ráda hýbu, jezdím na kole, dělám pravidelně jógu, pole dance, chodím na tréninky baletu a vůbec sport a pravidelný pohyb je dobrý nejen pro vaše tělo, ale také pro vaši duši a jak se říká, chcete být veselý, hej, mě to prdelí. No a to je pro dnešek vše, doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau! A dnes se tady podivuju. A pokud vám to video uniklo... Jedna věc, která se mi umídle. A potom používám tělové méko. A moc jsem se také oblívala. Že já nemám moc ráda kosmetiku, která voní třeba po kakao nebo